No je, vole. Hej, vole, já to věděl, vole, já ho znám, vole, prostě to bude masakr s ním. Vidíte, on je šikovnej. No, on dělá p***ny, vole. On dělá na schvále, vole. On je vyšší jak babica, ty vole. Čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. A dneska jsem tady opět... S Honzou. A dneska jsme v Zichovci, kde je vlastně malý pivovar, ale je tady i restaurace. A dostal jsem doporučení od vás fanoušků, že prej tady suprově vařej. A hodnocení na Google mají dokonce 4,8 a mají nějakých 2000 recenzí. To je docela dost. Jo. Tady by to mohlo stát za to. Takže tady by to mohlo stát za to. Takže jdeme se podívat dovnitř, co tam mají dobrýho. A samozřejmě je to pro vás. Natočíme. A seženem. Máš hlad? Jak sviň. Ale jako už jsou toho poti strašně, je to horko, ty vole. Je tu horko, tak no. Sedneme si někde venku. No, hlavně mám na sebe chodit. Kalhoty, ty vole, takže. On zapřel na motorce opět dneska. Hmm. Natoč mu kalhoty, vole. Takže, co, jdeme dovnitř? Jdeme. Jdeme. Takže jsme uvnitř, máme tady jídeláček a podíváme se, co mají dobrýho, no. Na co máš chuť? Na všechno, ale... V tomhle horku, ty vole, já nevím, jako bych si dal možná jednu okurku a šel bych spát, ty vole, nebo skočit do nějakého moře. To je fakt horko, ještě s těma kalhotama na sobě, ty vole. Je vedro, no. Ale je tady nádherně, ty vole. Jako. Je to krásný, víš. Nádhera. Kameraman, máme svýho kameramana, vidíte ten rozdíl, jako když nás někdo může točit. Tak ho hlavně omluvte, protože se zaučuje. No, protože to je ještě je lito, jako trošku to neumí. Tak smažený sýr, ne, ten jsem měl nedávno, z těch kuřecích prsou, ne, řízek jsem měl včera. Vepřová žebra pečená v barbecue, máš to něco pro Honzu. Zichovecký guláš, ten mě docela láká, z hovězího masa. Nádherná cena, zichovecký hovězí burger, to ne. A grilovaný hovězí flapsteak, tyhle, taky úplně není úplně nejhorší, jako no. Hmm. Jako ty ceny jsou dobrý, ale jako pozor, ty vole. Takže já mám tady výbornou mátovou limonádu, je to teda jako fakt ranec, tyhle, to je sklenice jak blázen. To je kolik, ty vole, tak 10 litrů, ne? A ty? Džusík. Džusíček, ale tohle to nemám rád. Papírový brčka. Já nejsem ekolog, ale mě se prostě vadí papírový brčka. Já ochutnám. Ty máš džus asi, ne? Ty nemáš asi co? Já mám normální džus. Taký mochito. Je taký mochito, není to sladký, je to úplně výborný, je to osvěžující jak kráva. Fakt dobrý, ty vole. Mám kus fotra na svý hubě. Jsi šťastný. Se nebudeš mejt teďkon, ty vole. Tady kamera. Jeden. Takže já jsem si dal zichovecký guláš se špekovým knedlíčkem. To ti budu závidět. To ti dám ochutnat. Já ochutnám, no. Pak jsem si dal nudlovou polévku s vývarem, což se jako těším. To je bude fakt dobrá, tak jako se těším. No a dali jsme si jako předkrm cibulový kroužtičky. Nesmíš se kameraman, ty vole, co furt směte kameraman? Kameramane. To jako s náma asi těžký natočit, viď? Dostaneš flákanec. Mluv, ne, co kejveš, nekejveš tou kamerou, ty vole. On se bojí i mluvit. No, on se bojí i prdnout. Hele, poslouchejte, a já jsem si vzal žebírka, ale z barbecue, tak uvidíme, snad to přežiju. Ty miluješ, ne? Ale, no, barbecue určitě, ty vole. Ale mám takový podezření, že to bude asi jako pečený bůček, ty vole, z kostí, jako. Já mám radši, že to je jako bůček. Já mám rád jenom žebírka. Máš rád radši žebra. A co jsi ještě dal v polívku? A ještě zelněčku. To, ale to jsem zvědavý, kámo. Tu mám hodně, no. Tu miluju. Ej, a co ty nemáš rád, ty máš rád všechno. Já mám rád všechno. To je jako s námi to asi těžký točit, protože se furt řechtá, ty vole. No. Čemu se furt směješ, ty vole? My jsme máme vážný lidi, jako. No a musím říct, že to tady je strašně krásný. Ten jako fakt, my jsme teda nebyli vevnitř, jako samozřejmě, ale ten exteriér je nádherný, prostě ta pergola je fakt luxusní, takže si myslím, že to tady, a fakt se tady krásně sedí, tady příjemný, to je Já jsem nádherný. Teda vevnitř byl a je to tam nádherný, teda. Jo? Ale máme hezký štábíček, no, tak je to dobrý už dneska. Už jsme pokročili, máme štáb, super. Tady 50 korun na hodinu, prý mu stačí, říkal. Pej. Jídlo si platíš sám, jako jinak, jo? Ne, korun. A musím teda ještě říct, že jako ceny jako na to, ty vole, že jsme v takovéhle restauraci, sice to je teda na vesnici, ale zase je tady plno, jako. Když si vemu, že jsme byli v tom Chomutově a tam jsem platil za plátek roštěný, za samotný plátek roštěný 220 korun. A tady ten guláš stojí 200 z hovězího masa, tak jsem na to fakt hodně zvědavý, teda. Fakt se na ně těším, ty vole. Já tomu pevně věřím, že se konečně dobře najím tenhle týden. Víš, už mě konečně ten fotrveme někam, kde to stojí za to. Ty vole, chudák Honza, ty vole.
stop syrový burgeru, vole. Obsluha příjemná, skvělá. Obsluha bomba. Absolutně dobrá. Takhle si představu obsluhu. Jo, přesně tak. Takhle si to vždycky představujeme. Chcete nějaký pití, tady máme nabídku, dáte si něco lího, ale bomba. Příjemný prostě, usměvavý člověk, prostě, to je tak, takhle si to představujeme. Jo. To vždycky řešíme v těch videích. Fakt mi to hrozně nasadne, mě to fakt naštve. Když přijdete prostě uřícený, a někdo vám takhle mrskne kus papíru na před vás, a jde pryč a přijdu. Já se těším, kam, že nebudu zklamaný, Takže, přistál mi tady vývar, který vypadá naprosto prostě úžasně. Vypadá to jako, že fakt domácí zeleninka, normálně tady, žádná mražená zelenina, vypadá to fakt krásně. Tady máme cibulové kroužky, které teda samozřejmě jsou jasně dělané tady. No a honzová zelňačka, tak ta vypadá teda jako, že v topu, ty vole. To je fakt bomba. To je jako v topu, ty vole. Psi krávo. No hele, tak, zatím jsem spokojený. No hele, já ani nemluvím, že? Kuřecí masíčko, těle voní to úžasně. Těle voní to fakt, jak když jí děláš doma normálně. Tyhle, hrábni tam, vole. Strašně dobrá polívka, domácí. Jakože normálně domácí prostě vývar, polívka, já prostě jako si uděláš doma. Tak to je výborný, to je v topu, polívka je v topu, jako. To je skvělá. To vypadá luxusně. No. Trošku smetánky, ale klobáska v tom. A smetana, všechno výborný. To ochutnej. Tak já zkusím takhle s tou klobáskou a i s tím bramborem. Ta barva je úplně úžasná prostě. Je to top. Není úplně extrémně překyselená, prostě je to jemný, ty za sebou musíš teplat se na propagace, viď? To se jo, no. Klasika. Tak já tohle v topu, jako hochu. Vidí? Tohle je top. Já ji musím sníst. Ale když se z polívku, já ochutnám ten cibulový kroužek. Podívej se na něj. Je to očividně dělaný tady, je jasný. Já zkusím ho jen tak bez ničeho. Ochutnej, krásně ochucený to těstíčko. To je vlá. To je dobrý. Masný, ale tak tomu patří, no. Tak jsou to cibulový kroužky, ne? Ukáž o Majda. To je domácí, jo? Domácí to je tak, kámo. No jo. A je dobrá. To je dobrá. To takový mám rád, kámo. To je výborný. Skvělý to pivní těsto. Ta tatarka je fakt exkluzivní. No, docela mám závěr. Mě to trošku zmátlo, protože jak je to najemno, víš co, ta zeleninka je ta cibulka, ale jsou tam vidět ty kusy. No a to je asi barbecue, nebo ketchup, ne? Já nevím, já se toho bojím, tak já to zkusím. To je ketchup. To je žábnu. Ketchup. To je zvláštní, ale vy. Myslíš, že to dělají tady, blbost nás asi. Zeptáme se. To nechutná úplně jako klasický ketchup. Ne. Mě hrozně baví ty talíře prostě. Jo, takový domácký, víš? No. Já jsem dlouho vlastně nebyl v restauraci, kde mi to nedali do toho kalíšku prostě. Nebo do té mističky. Jo, to je pravda vlastně, víš? Že máme vlastně polívku na klasickém talíři. No, úplně klasický talíř, mě se to hrozně líbí. A je to krásný, víš? Je to bomba. Ono to fakt bude teď vypadat, že opravdu to chválíme úplně extra, ale opravdu to je prostě masakr. A za 4 pětky? Takže jsme se dozvěděli, že tato omáčka, tenhle ten ketchup i tohleto je tady dělaný normálně. Takže jako, kde dostaneš domácí ketchup, můžeš mi to říct? Tohle to je, tam je Worcester říkal, nějaký věci nějaký a pak koření. Tajná přísaha. A ono to jako i voní jinak a chutná jinak. A jako je to ketchup, ale takový jako hodně dobrý. A drcený rajčata, tyvo, to je strop, jako kámo, kde tohle dostaneš. Ale kamena, jste platí pivo za chvíli. Nemáš nárok na pivo dneska. V práci se nechlastá, pek. Hele, musíme se nechat kameramanovi, protože on chudák nás chudem točí a nemůže ani jíst. Chudáček. To, chceš plakanec. Já myslím, že se nám možný nepojede. Dneska naposled. Jo? Jo. Ale už se nám nese jídlo. Tak ukáž, pojď sem. Takže, přistalo nám tady jídlo, takže to jsou honzový luxusní žebra, který teda vypadají jakože extrémně dobře, co ty na to? To je hodně dobře. To vypadají hodně dobře, voní to úžasně. Tady je můj gulage. Můj guláš se špekovým knedlíčkem z hovězího masa. Ten knedlík vypadá hrozně dobře. Ten knedlík vypadá přímo, kámo, úplně extrémně úžasně, to je strop. A tady náš kameraman má, co jsi to dal, vepřovou krkovičku, že jo, na houbách a šťouchaný brambůrek.
Že jako vypadá to extrémně dobře. A líbí se mi, že jsou horký talíře. No jo, kámo. To je mazec. Mně se líbí, jak oni ho takhle nakrojí, aby si viděl vlastně tu strukturu. Tak zkusím ten špekáč, ten je úplně jemnej, ty vole. To vypadá nádherně. Vypadá luxusně. Bydlička v první ruce? Ano, jak jinak. Konečně dobrý guláš, jako. Kámo, tomu říkám guláš, jako. Jo, ty jsi Skvělý. Vlastně pohořel na řípu, viď? Jo, já jsem pohořel na řípu s gulášem. Takhle si představuju prostě chuť guláše, jo. Tam cítíš tam prostě koření, tak jak to má být, prostě není to zahuštěný tunou mouky, prostě jako ochutná maso. Kliška. Já si to měl dát. Hovězí kliška, guláš má extrémně silnou chuť, kmín, prostě pepř, koření, výborný, a ten knedlík prostě ten je v topu, hele, já ještě ochutnám, úplně na Honzový žebra, ne? Kaš. Tohle je prostě dobrý jídlo. Domácký dobrý jídlo, prostě super kuchyň. Co ty, Honziku? Ukaž mě kos žeber. No to je bomba. To se trhá, veď. Krása. Ty vole. Jak to má být, lidičky? Jakože, kámo. No, ty do vodkosti úplně, veď. To je přesně někdy mezi. Co by to ještě zvládám, jakoby... Jo, že to není ten klasický buček, jo, úplně, veď. Jo, že to je bomba, jako tohle to. To je dobře. Jako. A pěkný, že jak je rozpečený, veď. To barbecue. Není tak razantní, jako ho nemám rád, přesně. Ale to se pak dá i sníst. Já si myslím, že vlastně tím, jak si udělají i domácí kečup, tak si myslím, že barbecue rozhodně nebude z flašky. Jako. To určitě ne, tady to chutná. Tak můžu to barbecue, ale maso ti žrát nebudu, máš to tam málo. To nevadí. Ale ta omáčka mě zajímá. To určitě se dělají sami. Jak je tam krásně cítit ten kouř v tom, a no, no, to je úplně neuvěřitelný. Ale fakt, a proto já nemám rád barbecue věci, protože většinou to je z nějakých pixel. Přesně tak. A proto mi to nechutná. Je to tak, no. Asi kvůli domu. Protože, ale tady to fakt se dá zvládnout. A ta poprvé. Kamera, klapka, jedem. On za to odklapnul. Já jsem to odklap. Takže za mě ve stropu. Skvělý. Počkej, kde? Ne, ve stropu. No, ještě víš. Ještě víš. Hele, guláš za mě úplně topovka, jako no. Hej, ten knedlík, co měl, tak to je přejmený. Ten byl skvělý. Opravdu v tom pěkně špečík maso, ty je nádherný, silný guláš, silná chuť a to je fakt jako to, já jsem spokojený. Já kdybych chtěl říct něco špatného, jo, tak nemůžu prostě. Já fakt nemůžu nic říct špatného. Jako. Já nemůžu vůbec, mně se líbilo zase komplet všechno. Takže to má být. Takže to má být. Ještě jsme se ptali vlastně obsluhy na to barbecue, který je na ty žebra, všechno je jich. Všechno si dělají sami. Takhle se mi to líbí. Za mě zelňačka úplně jako extrémně super, jako jemná, tyhle, nebyla úplně jako kyselá. Beprostřed byla kysanka. Kysanka. S tou, když jsem to nahrál, tak to bylo péčko, lidi. Ty vole. Ne, za mě bomba, jako. No. Takhle si představuju dobrý jídlo. Jo. Dobrý domácký jídlo. A servis. Ježíš, to je chvály zase, to bude komentářů. Tak kameraman, jak se ti to dneska líbilo? No nemluví, ty vůbec. To je stick. My vám řekneme, jo. Za 10 000 lajků vám řekneme jo. Jméno tohoto člověka, který to natáčí. No, my vám ukážeme i fotku. On je podobnej, extrémně podobnej jedný hvězdě z jednoho strašně známého filmu. Strašně. Ale strašně známého filmu. A nejedná celosvětově extrémní trhák. A ten film se neodehrává na planetě Zemi. Ano. A víc už neřekneme, ale. Ne. A tenhle člověk je dvojník toho člověka, který to hraje. Kamera. Honzo, co? Ty už spíš. Tak ty skočíš na motorku a jedeš. Jedu to nějak to vypotit. Vystrávit. No, tak já děkuji, že jsi dneska se mnou jel. A tady našemu kameramanovi, skvělýmu, který nás tady točil, chudák. No a za mě úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte lajkyš. A nebo sub, whatsapp. A nebo sub, whatsapp. A to už je úplně všechno. Zdraví vás tady fotr. A Honza s kameramanem. Čau.